přátelé, je úterý 21. září 2010. Začíná demonstrace proti vládním škrtům. Prvním směrovatelem této demonstrace byl nezávislý odborový svaz policie pod jasným a typickým heslem, které tam někde se viděl, že nevidím. Ano, ne. A tady. Vaše bezpečí je v nebezpečí. Abych pozval prvního řečníka dnešní demonstrace, kterým nemůže být nikdo jiný než předseda nezávislého odborového svazu policie Milan Štěpánek.